Tak trenére, konečné šesté místo pro váš partnerský kraj, Plzeňský a Karlovarský region. A jak to hodnotíte, tu účast na tom turnaji, nebo jak respektive hodnotíte i ten konečné umístění a tohoto toho svého týmu? Tak, myslím si, že v turnaji jsme se postupně zlepšovali. Od včerejška, od takových rozpačitých výkonů, až dneska, když jsme odehráli dva hezký zápasy. Jsme rádi, že jsme zvládli klíčový zápas o postup teda do zápasu o pátý místo. Teď jsme trošku smutní, že ten poslední zápas nevyšel, loučíme se prohrou. Ale z pohledu celkového umístění, tak šestý místo pro náš region určitě není žádná ostuda a určitě nepojedeme domů nespokojení. Jste měli vlastně nejdelší cestu sem, na úplně opačnou stranu republiky. A my úplně neznáme, tak nám zkus přiblížit ten váš region, co se týče dívčího florbalu. Já samozřejmě chápu, že díky extralize v Plzni žen trošku ten region zase vyletěl nahoru. Bohužel se spadli, takže spíš jak to vnímáš ty jako hráčka, tu kvalitu, nebo jak to tam vypadá? Tak u nás v regionu vlastně teďka se hraje jediná soutěž, co se hrála holčičí, byla juniorská druhá liga. A tam teda byly týmy jako Klatovy, bylo tam vlastně asi pět týmů a jinak my dorostenky vlastně, co jsme ze Slávy, tak jsme hlavně jezdili hrát do Prahy, kde je hodně těch vyrovnaných zápasů a to si myslím, že nám dává dost i do těchto těch zápasů. Se trenére teda změnit, aby třeba jste se dostali na úroveň těch týmů, který teďka hrají o ty medailové příčky? Myslím si, že by bylo potřeba, aby u nás v regionu, v tom ženském florbalu, začalo pracovat víc týmů, protože náš výběr v podstatě byl složen převážně, kromě jedné hráčky, jenom ze dvou týmů. Takže potřebujeme širší základnu, aby se nám zapojil prostě víc týmů, vychovávali hráčky od mládeže a jedině tak potom můžeme dorovnat ty nejlepší týmy, které tady přece jenom jsou ještě o kousek lepší. Jaká zajímavost šatny? Co tě bavilo na týmu, nebo co bys třeba bonzla na své spoluhráčky? Tak já si myslím, že jsme měli super partu tady, že jsme si to s holkama užili a že i jako hodně jsme se podporovali i na střídačce a jako myslím si, že to, jsem spokojená s tím týmem, co jsme tady letos měli. A i vlastně v minulých letech to bylo taky. Jste zmiňoval, že kdyby bylo možnost, že více klubů by pracovalo s tou dívčí kategorií, sám kdybyste měl kouzelnou holku, co byste třeba změnil úplně na ženském florbale v České republice? Asi to bude klišé. Myslím si, že aby se, jsme se přiblížili nějaký mezinárodní úrovni těm top týmům ze Skandinávie, tak je potřeba tady pracovat hlavně na rychlosti, ať rozhodování nebo i práci s míčkem v rychlosti, to znamená tréninky na maximum, dostatečný počet hráček na tréninku. To si myslím, že by asi přispělo k tomu rozvoji.